Krásný den, milí diváci. Dnešním hostem je bylinkář Vláďa Vitásek. Zdravíme. Já také zdravím ve studiu a případné diváky, které zajímají bylinky. A přeji krásný letní den. Děkujeme. A vlastně dneska je takový další díl seriálu, kdy nám Vláďa ukáže, jaké bylinky se sbírají v červnu a červenci. Je to tak? Ano, v tomto období je příroda velmi štědrá svými dary, které nám mohou pomoci při léčení různých zdravotních obtíží. A ještě než nám ukážeš všechny ty bylinky, které si tak ráno nazbíral, už o půl páté, říkám to dobře, pamatuju si to? Ano, ráno prostě mě zbudila bouřka, hrozil déšť, tak abych mohl něco nazbírat, tak jsem vyrazil před 5. hodinou ven něco prostě nazbírat. Ať jsem netušil, jak dlouho bude pršet. Takže my se na to všechno těšíme, ale nejdřív se tě zeptám, jaký je rozdíl mezi sušenou a živou bylinkou a proč, jestli by si to mohl divákům vysvětlit více dopodrobna? Je tam rozdíl v tom, že čerstvá bylinka s výjimkou pryskyřníkovitých nebo s obsahem berberinu a jiný prostě bylinky mohou mít za čerstva nežádoucí účinky, proto se suší, ale většina bylinek je daleko léčivější za čerstva, poněvadž sušením zase naopak nějaký obsah léčivých látek klesá. Nicméně sušené bylinky jsou vhodné si dopředu nasušit na zimu, nejsme v tropech, abychom měli tyto bylinky k dispozici. Také to vnímám tak, že jak je ten můj přístup k bylinkám, kterou beru jako svého partnera, kde vlastně tu bylinku dopředu poprosím, na jaké nemoci ji potřebuju a ta bylinka vlastně svými vibracemi, svým vyzařováním a tak nějak mi odpoví a jestli ano nebo ne, pokud je bylinka smutná, tak to prostě nazbíráme. Myslím si, že když ta bylinka dopředu ví, na co ji potřebujeme, tak nám daleko lépe pomůže, než když je prostě nečekaně někde pokosená, nazbírána, bez komunikace, že ta bylinka v sobě má dar pomáhat lidem, ale když ta bylinka tím, že je na více nemocí a dopředu neví, na co tomu člověku má pomoci, tak je to trošku obtížnější. Máte doporučení na alergie, co se dá třeba v létě sbírat, co by pomohlo na alergie? Určitě jo. Zatím ještě kvetou růže. Všechny květy růží mají protialergické účinky, nejenom růže stolistá, kterou jsme si ukazovali naposledy, potom další protialergické účinky má perila křovitá, kterou ukáži příště, teďka mám doma zatím malou sazeničku, která nekvete, to je vlastně nejúčinnější bylinka proti alergím, která se dá krásně pěstovat jako letnička, ona snižuje histamin a cytokin. Dalším prostředkem, který pomáhá proti alergím, tak je prášek ze žampionu. Takže jak začne sezóna hub, tak nasušit žampiony, užívat ve formě prášku. Z dalších bylinek je, ale proto musíme hlouběji do lesa. Proti alergické účinky má žindava evropská a jarmanka větší. Jinak proti alergím se můžeme bránit ještě tím, že rostlina, která část nás způsobuje alergii, tak vlastně vyrobíme z toho homeopatikum a to homeopatikum vlastně dá tělu signál, že není potřeba poplachové reakce.
A můžeš divákům ukázat všechny ty bylinky, které si nazbíral, které teda můžeme sbírat v červnu a červenci. Určitě ano. Minule jsem slíbil, jak jsme si povídali o jeteli, že ukážu nádherně jemně kvetoucí jetel rolní. Ten jetel rolní je takovej jemnější. Má takové jemňoučké kvítečka, takový prostě vypadá skoro jak slaměnka. A jeho působení je jemnější než jetel luční a jetel plazivý. A tady ten jetel vlastně pomáhá na kašel, na dýchací cesty. Potom je to ve formě, když to člověk bude pojídat, anebo si z toho udělá prášek fitoestrogen pro ženy. A ještě další využití je na hojení ran a přikoupelí do revmatismu. Je to jednoletý jetel, takovej něžnej, jemnej, roste na pískovnách a na suchých místech. U mě se mu líbí doma na střešní zahradě, kde je malá vrstva hlíny a svítí tam sluníčko. Je velmi suchomilný. Z dalších bylinek, na které bych neměl zapomenout a je velmi opomíjený řepík lékařský. Je to bylinka, která je velmi prospěšná játrům. V dnešní době je populární ostropestřec mariánský, ale ostropestřec mariánský má velmi takové silnější působení a ne každému člověku může dělat dobře. Když je člověk takovej víc srdíčkový, jemnější, víc otevřený, tak pro toho ten ostropestřecí semínka mohou být příliš silné, tak je velice vhodný řepík. Ten je takovej něžný, takový prostě pohlazení, léčivý jsou listy a květ. A nepomáhá jenom játrům ve formě nálevu, ale je vynikající na deprese a potom pomáhá i vlastně na dýchací cesty. V naší přírodě máme dva řepíky. Řepík lékařský, který roste na vápnité půdě, a řepík vonný, který roste na půdě kyselejší. Oba dva jsou rovnocenné. Jinak z řepíku se dají udělat vynikající mastičky na hojení ran, na což se v dnešní době také zapomíná. Třetí řepík, který se u nás vyskytuje pouze pěstovaný, je řepík chlupatý Agrimonia pilosa, který u nás byl v minulosti vyhuben, ale roste v okolních zemích, jako je Polsko, Rusko a podobně. A tady ten řepík, ten je drobnější, má menší listy, tak dokáže vyléčit i rakovinu. Další bylinka, na kterou, která teďka zrovna kvete, je lipový květ. Ten určitě všichni znáte. Léčivé jsou u nás tři druhy lip. Nyní kvete lípa velkolistá, pod jiným názvem srdičitá. Později pokvete lípa malolistá a ještě se používá třetí druh lípy a to je jejich kříženec lípa obecná. Ostatní lípy, jako je lípa americká, stříbrná, plsnatá, jsou pro nás silný alergen. Indiánům v Severní Americe to nevadí, poněvadž to tam roste. A ta lípa, kromě toho, že vlastně velmi dobře působí na dýchací cesty ve směsi třeba s tužebníkem, s řepíkem, s květem černého bezu, tak má i účinky antidepresivní. A jinak se dá použít i lipové dřevo, když se spálí, tak popel z lipového dřeva pomáhá na bolesti břicha, na nadýmání a je to vlastně náhražka živočišného uhlí, které se vyrábí z kůže krav. Takže další bylinka, která v tomto období kvete, tak je úžasný tužebník
jilmový. Tužebník jilmový roste na vlhkých místech a ten tužebník krásně voní, obsahuje kyselinu salicilovou a tady ten tužebník se z něho v minulosti vyráběl přírodní aspirin, nyní má název filipendula, ale dřív se latinský název byl spiracea, od toho odvozené slovo aspirin. Užívají se květy ve formě nálevu nebo lihové tinktury. Další účinky jsou velmi silné protirevmatické a potom pomáhá upravovat střevní mikroflóru, zbavuje tělo hnilobných bakterií. Tady je úžasné v tom, že my jak ty bylinky neznáme, takové ty drobnosti, známe tam prostě nějaké stopové prvky, vitamíny a podobně, ale tužebník, přestože má stejné chemické složení jako aspirin, syntetický, tak vlastně je to zvláštní, to nedokáže věda vysvětlit, že vlastně tady ten tužebník odstraňuje překyselení žaludku, kdežto syntetický aspirin vlastně způsobuje překyselení žaludku a může způsobit žaludeční vředy. I když teďka, jak se zpátky vrátíme k té přírodní léčbě, tak už firma Valeda v Rakousku začíná vyrábět přírodní aspirin tady z tohoto tužebníku. Podobný je tužebník, které vlastně nemá ty listy takové, jak kdyby do šířky, ale má je spíš jak kdyby řebříček a ten tužebník se nazývá tužebník obecný, ten na rozdíl od tužebníku jilmového roste na suchých místech a je velice dekorativní na zahrádce. Tužebník jilmový, když bychom pěstovali, tak potřebuje vlhkou půdu někde na zahradě, kde je prostě vlhko a stín. A další bylinka, která nyní kvete, tak je vrbina obecná. Ta vrbina obecná, vlastně máme podobnou i vrbinu tečkovanou, co má větší květy a pěstuje se na zahrádkách. A potom je ještě úžasná podobná vrbina plazivá, která vlastně roste v mokřadech, takový prostě drobný žlutý kvitečka. A všechny tady ty tři vrbiny, a tady mám vrbinu obecnou, vlastně pomáhají ve formě nálevu proti bolestem břicha a zastavují vnitřní krvácení a dále pomáhají ve formě odvaru, aby se uvolnily astringentní svíravé látky, tak zase pomáhají proti úplavici a proti průjmům. Další bylinka, která je většinou pěstovaná, tak je routavoná. Routavoná v dnešní době je trošku hanlivě vědou odsuzována, že prostě má nějaký ty mutagenní účinky na člověka. Nicméně, pokud se užívá rozumně, nic podobného nehrozí, poněvadž tady ta vonná se používá stovky let a naši předkové ji používali, routa obsahuje rutin a žvíkání tady těch listů. Dříve používali švadlenky, které šily při svíčkách, aby se jim prostě zlepšil zrak. A potom ta routa vlastně pomáhá víceméně ještě proti praskání cévek a různým kapilárám, kdy v těle je nedostatek rutinu, takže nemusí používat syntetický askorutin. Jinak routa je i vynikající jaterní bylina, pomáhá na očistu jater, ale tím, že ta bylina je velmi hořká a velmi silná, tak je dobrý ho používat ve formě lihové tinktury, kde vlastně můžeme dodržovat to dávkování do těch 20 kapek, že ve formě čaje by mohlo způsobit předávkování. Velice musíme být opatrní při sběru listu routy, poněvadž jak je to z čeledi routovitých, podobně i třemdava bílá, tak když se jí dotkneme za plného slunka,
tak u některých citlivějších jedinců to může způsobit drobné popáleniny, takže ji sbíráme, jako když nesvítí slunce. Potom je zcela bezpečná. Další bylinku, na kterou bychom neměli zapomenout, v období nyní, kdy běží slunovrat, tak je třezálka. Třezálku většina lidí zná tečkovanou, ale je léčivá i třezálka skvrnitá. Obě dvě mají v sobě krevní barvivo. Říká se jí třezálce krev svatého Jana. A třezálku právě podle Lodyhy poznáme, jestli je třezálka tečkovaná, a nebo třezálka skvrnitá. Třezálka tečkovaná má Lodyhu, to je tady ten stvol dolů, kulatou a má tam dvě ostruhy. Kdežto třezálka skvrnitá má čtyřhranou Lodyhu. Teďka podle hmatu, když na to chytám, tak je to třezálka skvrnitá, která podle starších bylinářských herbářů je o něco léčivější než třezálka tečkovaná. Ona tady, ta třezálka skvrnitá, dříve více rostla na horách, nyní se dostala i do nížin, kde rostou obě dvě. Proto se říkalo, že třezálka rostoucí na horách je léčivější než třezálka v nížinách. Ale dřív se to nerozlišovalo, nyní to botanici rozlišují. A tady ta třezálka je silné antidepresivum, ale měla by se používat od zimního slunovratu, nazbíraná při letním slunovratu, nasušit do zásoby a užívat po zimním slunovratu, kdy vlastně v předjaří člověk, když podléhá depresi, málo sluníčka, tak ona jak kdyby rozjasňuje. Když vypijeme ten čaj, tak vlastně jak kdybychom si nasadili nějaké brýle se žlutým sklem, tak se nám vlastně jak kdyby krásně rozjasní. Jinak ta třezálka, ona má úžasné regenerační schopnosti na klouby, na šlachy, vynikající prostě i třezálkový olej, který vlastně pomáhá, když se namočí ten hadříček do oleje třezálkového, nahřátého a položí se na záda, tak dokáže velmi hluboko proniknout kůži a uvolnit meziobratlové destičky, takže není potřeba nějaký prostě zákrok, trošku násilnější, a tam se to vlastně uvolní, nasaje. Jinak třezálka právě by se neměla ještě používat, ona nedokáže rozlišovat, jaký má silný regenerační schopnosti, takže by neměli používat lidé po prodělané rakovině, že ona tím, že nerozlišuje, tak může znovu působit rakovinu. A potom by ji neměli používat lidi, kteří berou jakékoliv syntetické prášky. Je krásná, úžasná. A teďka právě je nejlepší období na její sběr, kdy má největší obsah léčivých látek. Ona ještě kvete i na podzim, ale na ten podzim obsah látek klesá. Ono se to v minulosti bralo jako, že je to pověra, ale potom lékařská fakulta v Brně udělali výzkum a tam zjistili, že naši předkové měli tak úžasnou intuici, že to dopředu věděli bez nějakého rozboru, tak se zjistilo, že kolem letního slunovratu v letním období, může to být plus minus, nemusí to být přesně na svatého Jána, plus minus 10 dní, někde roste, kvete dříve, někde později, tak má nejvyšší obsah léčivých látek. Že to nebyla jenom pověra, ale je to prostě skutečnost. Z dalších léčivek, které můžeme v tomto období sbírat, tak jsou divizny, slézy, a tady je takový jeden z nejkrásnějších slézů, to je sléz maurský, podobné jsou i topolovky, a tady u toho slézu marského se užívají květy, a to ve dvou jak kdyby
podání, když potřebujeme před vznikem respiračních nemocí, ještě než se nachladíme, ochranu sliznic, aby bylo nejvíce slizovité látek, tak uděláme macerát za studena. Macerát za studena je, že květy namočíme přes noc do studené vody a druhý den mírně přířejeme na 35 stupňů a 40 stupňů, kdy je největší obsah slizovitých látek a budeme si ochránit sliznici krku, sliznici průdušek a také sliznici žaludku, když musíme užívat nějaké syntetika, aby nevznikly žaludeční vředy. Pokud jsme již nachlazení, tak je potřeba ty květy dát do směsi, třeba s tymiánem nebo s černým bezem ve formě nálevu, kdy vlastně obsah slizovitých látek nepatrně klesne, ale uvolní se tam protizánětlivé účinky a určité prostě saponiny a antibiotické účinky, které vlastně nám pomohou při nachlazení. A další bylinka v tomto období, co krásně kvete, tak je jeden z nejkrásnějších kakostů. To je kakos krvavý a ten má stejné léčivé účinky, jako jsme minule probírali kakos luční, takže on ve formě nálevu pomáhá na laryngitidu, protibolestivé účinky má, ve formě odvaru astringentní účinky pomáhá proti průjmům a ve formě prostě obkladu pomáhá na nějaký modřiny, aby prostě ty modřiny se ztratily. Naklepeme ten květ a listy a položíme na modřiny. Další léčivka, která roste celkem hojně v naší přírodě, tak je mydlice lékařská. Mydlice lékařská na zahrádkách lidi mohou mít i plnokvětou formu, která je trošku více doružová. A mydlice lékařská je úžasná, ten její kořen obsahuje saponiny, takže pomáhá při nějakých těžších nemocech, kdy organismus při nachlazení je velmi zahleněný, aby ty saponiny prostě ty hleny rozpustily. Nicméně je to jenom pro krátkodobé použití, protože kdybychom saponiny v bylinkách užívali delší dobu, tak by to mohlo narušit krevní složku bílých krvinek. Takže krátkodobě, jinak je velice vhodný kořen této mydlice, tím, že obsahuje saponiny, jako náhrada šampónu. Když to povaříme, krásně to pění, můžeme si v tom umévat hlavu a naši předkové to používali při praní hedvábných krajek. Ona je ještě podobná, jako skalnička se pěstuje, bazálka mydlicovitá, která má stejné léčivé účinky a ten kořen obsahuje stejné množství saponinu. Další léčivka je jinan dvoulaločný, u něhož se používají listy, ale ty listy se občas používají nesprávně ve formě nálevu, kdy vlastně léčivé účinky jsou zanedbatelné, téměř žádné. U toho jinanu je potřeba z toho udělat výtažek a pro naše amatérské použití je nejlepší výtažek v alkoholu. Nějaká prostě 42% vodka nebo šlihovice. Listy potrháme na malé kousky, zalijeme šlihovico, vinovico nebo silnější vodkou, necháme vyluhovat, ideálně měsíc a půl, poté scedíme a užíváme po kapkách. Ono ten jinan je známější spíš pod latinským název Ginkgo biloba a tady ta rostlina bezvadně pomáhá na podporu mozkové činnosti, proti stresu, rozšiřuje vlastně cévy
na krku, takže pomáhá při bolestech, když je zablokovaná krční páteř a není po ruce dobrý masér. Potom zlepšuje paměť, pomáhá proti Alzheimerovi, Parkinsonovi a studentům, jako aby nezapomínali to, co se naučili. Je to takový, jak kdyby základní mozkový nutrient, který podporuje paměť ve všech směrech. Nyní je právě nejvhodnější doba ke sběru listů. Potom vlastně, když už nastane ten srpen, tak ty listy ještě jsou, ale ta léčivost klesá. Z dalších léčivek, která je v přírodě velmi vzácná, ale dá se pěstovat jako skalnička, je smil písečný. To je jedna z nejlepších bylinek při problémech se žlučníkem ve formě nálevu. Dá se dobře pěstovat tento smil jako skalnička, potřebuje kyselou písčitou půdu a nálev tady tohoto smilu pomáhá při problémech se žlučníkem a při žlučníkových kamenech a dále podporuje jaterní činnost. Většina čajů, co se dováží ze smilu písečného, tak je ze zahraničí, poněvadž u nás tady ten smil roste velmi vzácně a v přírodě ubývá a smil je chráněný. Takže doporučuji prostě zakoupit v nějakém zahradnictví a nezbírat to v přírodě. Spíš bychom to měli namnožit a vracet do té přírody, nejenom z té přírody brát. Další léčivka, která nyní nádherně kvete, je rozrazil dlouholistý. U nás se používá k léčení rozrazil lékařský, rozrazil potoční, rozrazil klasnatý, ale dá se použít i rozrazil dlouholistý. Užívá se kvetoucí nať, pokud je to ve formě odvaru, tak vlastně pomáhá na dýchací cesty, na kašel, křemičitany a potom pomáhá na ledvinové kameny, záněty ledvin. Pokud tady ten rozrazil použijeme ve formě nálevu, nálev je, že bylinku zalijeme horkou vodou, necháme 20 minut vyluhovat, scedíme a potom to pijeme. Odvar na doplnění, ta bylinka musí projít varem. Dá se do studené vody a prostě 2 minuty vaříme. A tady ten rozrazil ve formě nálevu pomáhá na snižování cholesterolu v krvi. Cholesterol v krvi vlastně není záležitost jenom prostě tučné jídel, je spíš záležitost psychickou, že u toho člověka, on když je ve stresu, ta krev neproudí z vesela, trošku stagnuje a usazuje se tam ten cholesterol. Další bylinka, která v tomto období začíná kvést, u mě ještě nekvete úplně naplno, tak je řebříček obecný. Řebříček obecný je bylinka, která vlastně patří do gynekologických čajů u žen, vlastně reguluje menstruaci, zastavuje nadměrné krvácení, jinak zastavuje i krvácení při poranění, jinak řebříček má velmi hojivé účinky ve formě mastiček, je to z toho taková krásná, žlutá, voňavá mastička a od toho řebříčku traduje. Když ten řebříček, ty květy jsou slabě narůžovělé, tak je ještě více léčivý než řebříček, který kvete pouze bíle. Jinak mladé listy řebříčku se dají jíst jako potravina. Z dalších léčivek, která roste u nás splaněle a pěstuje se na zahrádkách, je řimbaba obecná, která se dříve nazývala kopretina řimbaba.
Tady ta kopretina, u ní se používají listy na problémy se žaludkem a pomáhají na migrény, které jsou zhorka. Když je migréna schladná, tak je potřeba saliciáty jako tužebník anebo vrbová kůra. Jinak tady ty listy u té řimbaby, když se z toho udělá lihová tinktura a užívá se po kapkách, tak pomáhá na krohnovu nemoc střev. A je to i vynikající repelent proti hmyzu. Z dalších léčivek je úžasný zimoles. Zimoles většinou u nás se jí říká růže z Jericha, co se pěstuje, ale v přírodě máme zimoles ovíjivý a ještě nejléčivější ze všech zimolezů je zimoles japonský. Užívají se květy ve formě sirupu, pomáhají na kašli, při kašli, na chlazení a je to jedna z nejlepších léčivek proti covidu. Zimolezy je dobré, u nás roste zimoles ovívý. Zimoles japonský u nás v přírodě neroste, ale velice snadno se pěstuje a je velice dekorativní půdokryvná rostlina na zakrytí plotu. Je i dobrá pro včelky a pro hmyz. Další léčivkou, kterou máme na zahrádkách, spíš jako okrasnou, je zavinutka podvojná, známější pod názvem Monarda. Říká se jí americká meduňka, pochází ze stepí Severní Ameriky, krásně voní a tady ta zavinutka pomáhá při bolestech břicha, různé nevolnostech a podporuje psychiku. Je velmi silně protistresová, trošinku je problém zehnat tu pravou zavinutku podvojnou, většinou jako okrasný se pěstují kříženci se zavinutkou roukovitou a ještě punkátou tečkovanou a ty kříženci spíš voní trošku jak kdyby do tymiánu a mají barvu do fialovou. Další léčivka, která je úžasná, co lidi mají na zahrádkách, tak je to denivka. Denivka je i výborně chuťově dobrá rostlina. Tady ty květy mají sladkou chuť a pomáhají při zánětu plic, mají močopudné účinky. Jinak je to jedna z nejlahodnějších zelenin v asijských kuchyních. Jinak denivka má hlízy, které po uvaření jsou zdravější a léčivější než hlízy brambor a topinamburu. Dokonce tvoří pahlízky bílé, které se dají jíst jako křupky. Jinak denivku máme ještě druhou, která již odkvetla a kvete dříve, a je to denivka žlutá. Toto je denivka plavá, která vlastně roste na horách a obě dvě jsou stejně léčivé a vynikající v kuchyni. Dají se jíst i listy, ale u listů je trošku problém, že jsou mírně halucinogenní, tak je potřeba blanšírovat, spařit tepelnou vodou. Jinak léčivé účinky denivky jsou popsány v mé druhé knize. Potom další léčivku, která je krásně kvetoucí. Je to taková, jak kdyby fialová pampeliška. A je to chrastavec roni. On má vykrojené listy,
Podobné listy má čertkus, který má stejné léčivé účinky a užívá se nadzemní část ve formě odvaru při problémech s dýchacími cestami a různý horečky, nachlazení a potom pomáhá při zánětu ledvin a při ledvinových kamenech a kořen tady tohoto chrastavce pomáhá ničit v těle střevní a jiné parazity. Trošku člověk může být oklamán, že v nížinách tady ten chrastavec má květy fialové a čím je vyšší nadmořská výška, tak květy jsou takové, jak kdyby šedo-bílé. Další bylina, která se dá použít na hojení ran při poranění, je čarovník pařížský. Čarovník pařížský, naklepané listy podrcené, dokáží zahojit a zastavit vnější krvácení. Je to rostlina, která roste na každé zahrádce. Zde je nádherná, krásně kvetoucí šanta velkokvětá. Ta šanta velkokvětá vlastně pomáhá ve formě nálevu na podporu psychiky a problémech se žaludkem. Příště si ukážeme šantu kočičí citronovou, která vlastně mi ještě nekvete. Ono většinou pod názvem šanta kočičí se prodávají šanty, které kvetou fialově, ale šanta kočičí citronová kvete bíle a voní po medunce. Zatím mě nekvete, rád bych ukázal, ale ukážu příště. Zde máme další kvetoucí léčivku a to je jablečník obecný. Jablečník obecný krásně voní po jablkách, ale chuť je taková víceméně hořká, tak ne každému je příjemná, ale je to taková příjemná hostinka a pomáhá na tři indikace. Pomáhá na dýchací cesty, na žaludek a vyrovnává krevní tlak na srdíčko. Je to rostlina, která u nás v přírodě roste na Jižní Moravě, ale dá se velice dobře pěstovat na zahrádce. Je i velmi medonosná. Z dalších léčivek, která nyní kvete, tak je levandule lékařská. Ona, ta levandule, má více synonymum, nazývá se i levandule úzkolistá. A ta levandule se používají léčivé květy a ty léčivé květy vlastně pomáhají jako antidepresivum, potom pomáhají snižovat vysoký krevní tlak a potom pomáhají u lidí při nespavosti, kde jim prostě nezabírá kozlík lékařský, citronové bylinky, tak tam určitě zabere levandule. Jinak levandule se dá vlastně proti nespavosti i dát do voňavých polštářků a levandule eterický olej dokáže zahojit poranění, prostě když člověk prostě krvácí, tak může přímo ten eterický olej tím potřít a potom pomáhá zmenšovat modřiny. Potom, abychom měli něco na jídlo, tak je úžasná, velmi hojná rostlina. Škarda dvouletá má vykrojené listy a tady ty listy je to vynikající jaterní bylinka. Podobné je ještě prasetník, ale prasetník má listy v celku.
Takže v tomto období je to taková drobnější pampeliška, roste úplně všude a máme vynikající zeleninu, která není přešlechtěná a která vlastně se dá nazbírat kdekoliv na loukách a tam, kde se příliš neseče tráva. Tak. A další bylinky. Ještě se podívám, jestli to něco mám. Jo, ještě jsem tady objevil. To je truskavec, rdesno ptačí. Poznáme to, když to ochytáme, že to má takové kolínka. A tady ten truskavec roste víceméně na tvrdém podkladu. Takže u nás v nížinách, kde je úrodná půda, je problém najít nezávadnou lokalitu. Roste to na chodníkách, u silnic, ale když je vysočina, hory, tak tam to krásně roste i v půdě, kde vlastně je půda tvrdá. Je to jednoletá rostlina, která pomáhá ve formě nálevu při očistě organismu, odbavení různých prostě jedovatých splodin a ve formě odvaru, aby se uvolnili křemičitany, tak pomáhá při problémech záněty plic, kašel, dýchací, ledvinové kameny a záněty ledvin. Jinak další bylinka, která velice drobně kvete, taková téměř nenápadná, je sporíž lékařský. Sporíž lékařský je bylinka nepříliš hojná, taková droboučka, ale velmi dobře se pěstuje na zahrádce a má veliké spektrum léčivých účinků. Listy, když se podrtí ve formě prášku, obsahují nejvíc hořčíku z našich bylinek. Jinak sporíž je silné antidepresivum, léčí játra, žaludek, ledviny a ten sporíž lékařský posiluje u člověka, je to bylina proti strachu, tam to nejlépe vystihuje slovenský název železník, že vlastně to tělo je jak kdyby zocelený a používali to rytíři, ty listy si je vkládali, když šli do boje, do pochví, mečů, dýk a šavlí, aby se nebáli. A naši předkové tady ty listy vkládali do kolíbek pro děti, aby vlastně neměli noční můry proti nějakým těm depresím a nespavosti. Jinak sporíž se používali v minulosti i závodníci Tour de France, aby prostě se jim navýšila výkonnost. Nyní je škoda, že vlastně se to opustilo. A ve Francii, kde tady ten sporiš velice hojný, tak se nazýval gaskonský čaj štěstí a tady ten sporiš se kombinoval s divokou mátou a popíjel. Je to vlastně jak kdyby jejich národní nápoj, který se nazývá vervain. Takže další bylinky jsem jich nestihl nazbírat. Já myslím, že jste toho stihl hodně. Děkujeme moc. Děkujeme za krásný výklad a ukázání bylinek, které můžeme sbírat v červnu a červenci. A my se na vás moc budeme těšit zase u příštího dílu seriálu. A mezi tím vám přeju hodně štěstí a hodně zdraví. Já přeji to samé. Dnes vás, všechny diváky, provází léčivá síla naší úžasné přírody. Děkuji a krásný den.